Čus, vítejte u druhého vlogu mého super duper namakaného vlogu tady ze zahrady. Je 10:44, za pár minut, možná hodin, já ještě nevím, bude Ice Challenge. Ano, Ice Challenge. A mezi tím tady zaplatíme na času, jaj, na čas. Kác vám mluví, že v tom na času ještě nemám fraps, nic, abych se mohl točit ve mém počítači. Tak to bude takový, že prostě budete ukaz takto. Vidíte tam velké kulové. Takže asi tak, a to nejde prostě teď. Já vám to budu povídat, a tak já si to musím položit. Dobrý. Já budu tady pařit takhle hry. Že se zahráme. Hej lidi, co kdybychom se zahráli Contra? Já si Counter Strike. Já mám to dost. Platí? Vodku si nebudu hrát. Dneska vodku fakt hrát nebudu. Možná uslyšíte tu hudbu. Tak několikrát půjdu na dastku. Na 16. Jdem na dask, když je 16. Že musím 32 z 32, ty vole. 32 lidí, ty vole. Počkej, jdem. Jsem tam. Ty šchujne. Mám jenom Colta. Ne, já tady můžu mít zbraně. To mě odstřelil, tu prdele. Kurva. To je strašně nahlas podle mě. Jak to bude v té hře? Můžu mít zbraně? A takhle mířím. OK. Mám palibou bombičku. No bazuku. Ne, vidíte. Kill. Mám kill lidi. A mám babitku. Se vyčkáme. 9. Restarting, ale. Ty vole, druhý kill. Kámo, to libový druhý kill, kámo. Monster M, vole. Kámo, tady jdu s bambitkou, s Coltem, nebo. Kámo, jdu s killer. Máš prdel? Už spadl počítač. Aha, jak mi spadla celá hra a celý komp. Mentálně mi to celý spadlo, že nemůžete vidět nic. Ne. No, počítač. Oh yeah. Ne, zase asi jdu připravovat na Ice Challenge, to je ten velký vlog, že já na chvilku jsem zahrál SGčka, CSko. Vás to vidět jenom moje, že jsem ještě znám, ale zahrál jsem CSko. Kámo, už měl 2 kg, vole, toho CSku vůbec nehumím, vole, nehrotím nic, ty vole. Ale hezky jsem si toho teď dal 2 kg, vole, za 5 minut, kámo. Protože ještě jsem trošku doma cvičil, no, ale. No nic. Já jsem hezký takový. Ne. Já jsem připraven, jdu
Můj computer games. Co prostě. Mějte se krásně. Ať já s vámi proučím. A čus. Kaktus.